Den číslo 2, Stankov Distoj, dorazili další, čekujte. Jste viděli do očí, je ten Lukáš, opět. Nazdár, kámo, ty vole, jedem. Co nám povíš, Stankov? Hele, kámo, Stankov úplně nejlepší, ty vole. Miluju jižní Čechy, jižní Češky, teda hlavně ty jižní Češky. A potom ten Zdoušek, no prostě to nemá chybu. Přijeďte taky, Tak vidíte, je to pecka. A je tady kdo? To byste se posrali. Hello Kitty. Jedeme po Dar. Koty je tady největší showman. Buster man. Everything, everybody, alkohol, hulení, buchty, rybníky, ryby, písek. Všechno je tady. Přátelé, má pravdu, je to tak. Všechno je tady. Jdeme dál. Ondra Kovář, pozor. Ondro, tvé domněnky, vzpomněnky. Jdeme. Jdeme na šlapadla za chvíli. Je to Tomáš Kvarda, nebudem ho rušit. A ještě je tu Kade s Kubou. Ahoj, tak jak se vám líbí Stanko? Je to dobrý, Kade se směje, Kuba je spokojen. Je to pecka, kdo nepřijel, má smůlu. Ale budeme mít vzpomínku, víš co? A takhle se tady jednou po Feli, je tady Zuzanka. Come to me, baby. Aha, come to me, baby. A ona má narosky. Aha. Zuzi, všechno nejlepší. A mám 18, a to je taky. Slavíme. 18.